15. dubna 1945 jihozápad od Bergenu nacistické Německo. Britská 11. obrněná divize osvobozuje Bergen-Belsen, jeden z nejhorších nacistických koncentračních táborů, který je stělesněním skutečné bestiality a hrůz nacistického režimu a jeho vyhlazovacích táborů. Britské jednotky naleznou 13 000 nepohřbených mrtvých těl a téměř 60 000 nemocných a vyhladovělých vězňů. Více než 13 000 bývalých vězňů, kteří jsou v příliš špatném stavu na to, aby se uzdravili, zemře na následky různých nemocí, například tyfu a tuberkulózy, během několika měsíců po osvobození tábora. Britské jednotky zajmou mužský a ženský nacistický personál odpovědný za tyto hrůzy a přinutí je k pomoci s pohřbíváním mrtvých těl do masových hrobů. Mezi nimi je i žena, která se stane jednou z nejznámějších pachatelek zločinného nacistického režimu zodpovědných za tato zvěrstva, Johanna Bormann. Johanna Bormann se narodila 10. září 1893 v Birkenfelde, tehdejší součásti německého císařství. Bormann nikdy nechodila do školy a byla hluboce věřící. Adolf Hitler a nacistická strana se dostali k moci v lednu 1933. V té době Bormann pracovala v ústavu pro choromyslné, kde se starala o nemocné a dostávala za to 15 až 20 mark měsíčně. Německé ženy hrály v nacistickém hnutí zásadní roli, která dalece přesahovala propagandu nacistické strany, určující ženě výhradně místo v domácnosti jako matky a rodičky. Z odhadovaných 40 milionů německých žen v říši jich asi 13 milionů působilo v organizacích nacistické strany, které podporovaly cíle režimu, jimiž byla rasová čistota, rozšiřování říše a globální válka. Působily jako sociální pracovnice, učitelky, sekretářky, zdravotní sestry, pomocné síly v ozbrojených silách a policii a v mnoha dalších profesích, včetně dozorkyň v koncentračních táborech. Jednou z takových dozorkyň se stala i Johanna Bormann. Bormann začala svou kariéru dozorkyně v koncentračních táborech v saském Lichtenburgu, kde pracovala v kuchyni. Tuto práci vzala kvůli penězům. Za špatné zacházení s ubohými vězeňkyněmi dostávala 10x víc než v ústavu pro duševně nemocné. Lichtenburg, umístěný v renesančním zámku, byl jedním z prvních koncentračních táborů vybudovaných nacisty a v letech 1933 až 1939 jej provozovala SS. V letech 1937 až 1939 v něm byly vězněny pouze ženy. Bormann zde pobývala od roku 1938 do května 1939, kdy byl celý tábor přesunut do ženského tábora Ravensbrück u Berlína. Ravensbrück, otevřený v květnu 1939, byl jediným velkým ženským táborem zřízeným nacisty. Celkem jim prošlo asi 132 000 žen z celé Evropy, včetně Polek, Rusek, Židovek, Romek a dalších. Z tohoto počtu více než 92 000 žen zahynulo. V táboře Ravensbrück pracovali jak muži SS, kteří sloužili jako dozorci a správci, tak 150 žen, které vykonávaly funkci dozorkyň. Tyto dozorkyně byly buď dobrovolnice SS, nebo ženy, které tuto práci přijaly kvůli dobrému platu a pracovním podmínkám. V Ravensbrücku se nacházel také výcvikový tábor pro dozorkyně SS, které školila Dorothea Binz, sadisticky krutá německá nacistická důstojnice a dozorkyně, která své svěřenkyně instruovala, jak mají zacházet s vězni, na které mají dohlížet. Tito vězni měli pracovat, dokud nezemřou, a úkolem jejich dozorkyň, jako byla Johanna Bormann, bylo dostat z nich maximum práce, dokud jsou naživu. Ravensbrück se stal výcvikovým střediskem neboli školou násilí pro asi 3,5 tisíce dozorkyň, které pak sloužily buď v Ravensbrücku nebo v jiných koncentračních táborech. V Ravensbrücku pracovala Bormann jeden rok v kuchyni, rok pak dohlížela na pracovní jednotky a jeden rok pracovala na statku Obergruppenführera Oswalda Pola, který byl hlavním správcem nacistických koncentračních táborů. Během práce na Pólově statku si pořídila psa, který jí dělal společnost po zbytek její kariéry dozorkyně v koncentračním táboře. Psy milovala pro jejich poslušnost. Úplnou poslušnost vyžadovala i od vězňů, na které dohlížela.
Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy Německo napadlo Polsko. Nacistické Německo mělo nad Polskem drtivou vojenskou převahu. Německo zahájilo nevyprovokovaný útok za Úsvitu 1. září s předsunutou silou čítající více než 2000 tanků, které podporovalo téměř 900 bombardérů a přes 400 stíhacích letadel. Celkem Německo do invaze nasadilo 60 divizí a téměř 1,5 milionu mužů. Útok na Polsko ukázal schopnost Německa kombinovat leteckou sílu a obrněnou techniku v novém druhu mobilní války. Ve světě se pro úspěšnou německou válečnou taktiku vžil nový termín Blitzkrieg neboli blesková válka. Poslední bojeschopná polská jednotka kapitulovala 6. října. Po této porážce si nacistické Německo a Sovětský svaz rozdělili zemi podle tajného protokolu k Německo-sovětskému paktu o neútočení. Velmi brzy začali nacisté na území Němci okupovaného Polska otevírat nové koncentrační tábory a nejsmrtonosnějším z nich se stal Osvětim-Březinka. Johanna Bormann přišla do ženského oddělení v Osvětimi-Březince v říjnu 1942 a mezi její nadřízené patřily Maria Mandl, Margot Dreschel a Irma Gräse. Přestože byla hluboce věřící a měla předchozí zkušenosti s péčí o nemocné, v Osvětimi-Březince se změnila v sadistické monstrum. Podle Heleny Koper, která přežila holokaust, byla Bormann nejnenáviděnější osobou v táboře. Vzpomínala, že jednou viděla, jak se Bormann přiblížila k vězeňkyni, která šla směrem ke kancelářím. Bormann ženu zastavila a něco jí vytáhla z kapsy. Pak vězeňkyni udeřila pravou rukou, chytila jí za vlasy a smíkla s ní o zem. Bormann držela v levé ruce za řemen svého německého ovčáka a když žena ležela na zemi, pustila psa a ten ženu vážně pokousal. Když pes skončil, byla žena celá skrvavená a jedno prso měla značně potrhané. Přišel lékař a ženu prohlédl. Protože se nehýbala, dostali 4 vězni pokyn odnést tělo na nosítkách do bloku 25, což znamenalo, že skončí v plynové komoře. Další svědek viděl Johanu Bormann být vězeňkyně za to, že měli na sobě dobré oblečení. Bormann rovněž vězeňkyně svlékala a nutila je k namáhavým cvikům. Když byly příliš unavené, aby mohly pokračovat, byla je gumovým obuškem nebo dřevěnou holí, a to po hlavě i po zádech, po všech částech těla. Když krvácející oběti ležely na zemi, ještě do nich kopala. Po válce vypovídala o svých zážitcích s Johanou Bormann další svědkyně Dora Silberberb. Během pobytu v Osvětimi pracovala Dora s pracovní četou mimo tábor. Pracovala s ní její dobrá přítelkyně Rachela Silberstein, které bylo 21 let a pocházela z polské Lodže. Jednoho dne se jí udělalo velmi špatně a nemohla sama dojít na pracoviště. Ostatní vězeňkyně jí museli pomáhat a po příchodu na pracoviště se posadila, protože byla velmi slabá a trpěla velmi silnými bolestmi. Bormann, která na tuto partu dohlížela, nařídila Doře, aby okamžitě začala pracovat. Protože Silberstein nemohla přes bolesti téměř mluvit, Dora se do toho vložila a řekla Bormann, že je Silberstein příliš nemocná na to, aby mohla pracovat. Bormann Doru udeřila pěstí do obličeje, vyrazila jí 2 zuby a řekla jí, aby se vrátila do práce. Při odchodu jí praštila přes celé tělo tlustou holí, kterou měla u sebe. Bormann, známá jako lasička a žena se psy, pak nařídila svému německému ovčákovi, který ji vždy doprovázel, aby na Silberstein, která seděla na zemi, zaútočil. Pes ji chytil zuby za nohu a táhl ji kolem dokola, dokud nestratila vědomí. Bormann poté nařídila psovi, aby nebohou ženu pustil. Asi po 10 minutách přišla Silberstein k sobě, ale celý den ležela na zemi. Noha, za kterou jí předtím pes táhl, velmi otekla a následkem otravy krve získala modročernou barvu. Když pochodovali zpět do tábora, museli Silberstein nést 4 dívky, které jí po příchodu dopravili do nemocnice. Když ji šla Dora o několik dní později navštívit, dozvěděla se od dozorce, že Rachela Silberstein již zemřela. Podle Ilky Malachovské, která přežila Osvětim, se Bormann také podílela na selekci do plynových komor. V Osvětimi pracovala Ilka se svou sestrou Idou Malachovskou ve stejné pracovní skupině. Jednoho rána v lednu 1943 před odchodem do práce proběhla selekce, které se účastnila i Bormann.
Z jejich pracovní skupiny čítající 150 dívek vybrala 50. Mezi vybranými byla i její sestra. Ostatní odešli z tábora do práce a večer, když se vraceli, je při vstupu do brány minulo 9 nebo 10 nákladních aut plných žen a dívek. Nákladní auta jela směrem ke krematoriu, které se nacházelo hned za táborem. Ilka už svou sestru Idu ani žádnou z dívek vybraných toho rána nikdy neviděla. V roce 1944, kdy německé ztráty narůstaly, byla Bormann převelena do pobočného tábora v Hindenburgu v německém okupovaném Polsku. V lednu 1945 se vrátila do Ravensbrücku a v březnu dorazila na své poslední stanoviště do Bergen-Belsenu, kde dostala za úkol starat se o vepřín umístěný mezi mužskými tábory. Na konci července 1944 bylo v táborovém komplexu Bergen-Belsen internováno asi 7300 vězňů. Na začátku prosince 1944 se tento počet zvýšil na přibližně 15 000 a v únoru 1945 činil počet vězňů 22 000. S pokračujícím přívalem vězňů evakuovaných z východu se počet obyvatel tábora do 15. dubna 1945 vyšplhal na více než 60 000. Od druhé poloviny roku 1944 se příděly potravin v Bergen-Belsenu stále snižovaly a počátkem roku 1945 byli vězni někdy i několik dní bez jídla a chyběla i pitná voda. Hygienické podmínky byly absolutně nedostatečné. Pro 10 000 vězňů internovaných v Bergen-Belsenu bylo v té době k dispozici jen několik latrín a vodovodních kohoutků. Přelidnění, špatné hygienické podmínky a nedostatek jídla, vody a přístřeší vedly k propuknutí nemocí jako tyfus, tuberkulóza a úplavice, které způsobovaly stále větší počet úmrtí. V prvních měsících roku 1945 zemřeli desítky tisíc vězňů. Ti, kteří přežili, popisovali podmínky v táboře jako peklo na zemi. Doktor Peter Leonard Makary, který byl v té době vězněm v Bergen-Belsenu, viděl Bormann v březnu 1945 dvakrát, jak bije vězeňkyně. Poprvé byla pěstmi do obličeje a hlavy dívku, kterou přistihla při krádeži zeleniny. Dívka upadla na zem a odejít jí musela pomoci její kamarádka. Při druhé příležitosti se jedna dívka pokusila ukrást oblečení ze skladu oděvů a taky Bormann byla pěstí do obličeje. Ještě když Makary odcházel, Bormann dívku stále zuřivě byla. Když 15. dubna 1945 Britové osvobodili Bergen-Belsen, našli v táboře asi 60 000 hladovějících vězňů, z nichž většina byla vážně nemocná. 52 prasat, která Bormann krmila bramborovou a tuřínovou kaší, zatímco vězni umírali hlady, bylo poraženo vězni, kteří zůstali naživu. Dne 17. dubna 1945, když byla Johanna Bormann zatčena britskými jednotkami a byla nucena opustit svého milovaného psa, se zdála být překvapená. Po evakuaci Bergen-Belsenu britské jednotky celý tábor spálili, aby zabránili šíření tyfu. Během existence tábora zemřelo v Bergen-Belsenu přibližně 50 000 osob a po osvobození zemřelo více než 13 000 bývalých vězňů, kteří byli příliš nemocní na to, aby se uzdravili. Spravedlnost nakonec Bormann dostihla, když byla souzena v belzenském procesu, který začal 17. září 1945. Při procesu Bormann tvrdila, že netuší, z jakého důvodu proti ní bylo podáno tolik hrůzných svědectví. Odmítla se k jakémukoliv obvinění, které proti ní bylo vzneseno, přiznat. Když byla tázána na svou krutost, přiznala pouze, že vězně udeřila do obličeje nebo do uší, když neposlouchali. O svém bestiálním psovi dokonce tvrdila, že si s ním vězni hráli. Rovněž uvedla, že se nezúčastnila žádného výběru do plynových komor a ani ho neviděla. Byla by tam jediná, kdo to neviděl. Její lži však nepomohly uniknout spravedlnosti. 17. listopadu 1945 odsoudil britský vojenský tribunál Johannu Bormann k trestu smrti oběšením. Když britský kat Albert Pierpoint 13. prosince 1945 rozsudek vykonal, bylo jí 52 let. O posledních chvílích Bormann později Pierpoint napsal: přikulhala chodbou a působila staře a unaveně.
měla jen něco málo přes metr a půl a třásla se, když jí dávali na váhu. Německy řekla, mám své pocity. Pro Johanu Bormann nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.